to. Tell me what you want. Tell me that you need me. I've been waiting all night for you to. Oh, oh. Tell me what you want, yeah. I've been waiting all night for you to. Tell me what you want. Tell me that you need me. I've been waiting all night for you to. Oh, oh. Tell me what you want, yeah. Want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want. Je dosť širokospektrálna, takže nie je problém urobiť vlastne kdekoľvek, akúkoľvek vernisáž alebo výstavu. Kniha sa volá Svätý pokoj a vlastne autorom je Jan Rejfek. Ja som spoluautorom, lebo vlastne tam sú moje fotografie. A ona je vlastne, tejto kniha motivačná. Treba si ju prečítať. A keď si ju prečítaš, tak vlastne zistíš, že ten Svätý pokoj je veľmi dôležitý v živote. Mě napadne nějaký jako nápad na tu fotku a fotograf si myslím, že spíš Petr, protože já to nastavování těch věcí a to všechno a tu postprodukci to vůbec jako nevím. A mě třeba jako napadne, jakoby, jak by to na výpadce mělo vypadat a vlastně to fungovalo tak nějak jako dohromady a myslím si, že to i fungovalo dobře a že vlastně je to vidět jako ve výsledku v té knížce, kde vlastně takhle ty fotky a ty texty fungujou jakoby dohromady, takže když tam nějaká myšlenka, tak je tam třeba vždycky nějaký počet fotek, tomu je napsaný text a vlastně i ty fotky, i ten text se vzájemně doplňujou a vlastně tak jako harmonicky vysvětlují něco, co si každý může poznat, když si tu knížku prohlídne a přečte.